chci vidět, jak to Anička skočí. Jo! Ty jo! Veleskok! Tak to jdi do auta. To bude velký, drž se to Červeno-černej. Krouhneš, můžeš klidně až do toho pokračovat na červeno-červený. Jo? Výborně, ano, doleva to, doleva. Můžeš točit tyhle. Krásně se to odpáláš, aby se to správně srovnalo. Jo? Tamhle. Co tam je za překážku? Krásně se odpáláš, máš tam fakt to když se to odpálá, prostě neboj se použít. Na červeno-bílej. Tohle jsem mě taky dělala. Jste nikdo neviděli? To jsem s tebou taky dělala. Jasně.